Na svět se dostaly další seznamy, tentokrát o vlivných majitelích firem v daňových rájích. Vlastníci jsou mezi světovými i českými podnikateli, ale i politiky. Jsou daňové ráje z principu špatně? O co všechno je dnes možné na internetu přijít? Je to místo, které nikdy nemělo sloužit jako úkryt, a jak se posouvá jeho role v rámci politických bojů? Hostem dnešního interview je nově zvolený předseda Pirátů Ivan Bartoš. Dobrý podvečer. Dobrý večer. Vy jste se vrátil do čela strany po 2 letech. Co se stalo, že se vám chtělo zpátky? Tak já jsem 2 roky vedl v podstatě mediální odbor a máme prakticky za dveřmi krajské volby a pirátský mandát předsednictva je 2letý a vycházelo by nám volba předsednictva právě do období krajských voleb a není úplně nejšťastnější přepřahat případně. Proto stávající předsednictvo Lukáš Černohorský složili k sobotě tohoto týdne mandát a já po odpočinku a i po práci, kterou jsem po ty Piráty vykonával, i vzhledem ke svým zkušenostem předchozími volbami třeba do Evropského parlamentu, kde jsme měli téměř 5%, tak jsem se o tu pozici ucházel a uspěl. Takže já doufám, že to byl správný krok a že s tím souhlasili lidé, kteří mi ve straně dali hlas a povedeme teď stranu dál a před sebou máme krajské volby a 2017 máme volby do poslanecké sněmovny, tak já doufám, že v tom trendu rostoucím, kde jsme v komunálních volbách posadili starostu lidi na pražský magistrát a v řadě míst jsme skončili lehce pod tou hranicí, kterou my říkáme diskriminační pro těch 5%, tak já doufám, že ten trend bude pokračovat a že ta strana po 7 letech udělá další krok a zapustíme pirátské kořeny, pirátské politiky v krajích a následně pak do poslanecké sněmovny. I přes ty úspěchy, o kterých mluvíte po komunálních volbách, nezdá se vám? A nebo je to jenom mediální zdání, že přeci jen o Pirátech bylo trochu méně slyšet? Bude to teď vaše role, jak to zní? Jaké máte vůbec ambice? Tak ta témata, která rezonují nejen médii, ale i internetem, jsou často hodně nafouklá a vyjadřují se k ním zajímavé skupiny lidí, ale třeba i někdy zajímavé osobnosti typu šéfkuchařů a podobně, kteří jsou zajímaví, atraktivní pro ty čtenáře třeba i v soukromých médiích. Takže já si myslím, že třeba pražský magistrát, o tom jsme informovali o všech našich kauzách a práci dobře a já doufám, že i třeba díky té mé osobě se nám podaří do těch médií pronikat víc. Jsem rád, že jste mě sem dneska pozvali. Mm-hmm. To jako mělo nějaký efekt. Jenom poslední věc k vaší stranické roli, kolika členů Pirátské strany teď vlastně vůbec předsedáte? Tak Pirátská strana má asi 450 členů a ke 3000 registrovaných příznivců. Ale kandiduje za nás... nebo to spíše stagnuje, protože malé strany říct, teď mají asi poměrně těžkou pozici. Musím říct, že vzhledem k tomu, jak se Piráti začali aktivně podílet na vedení třeba těch měst, tak v podstatě ti nejschopnější lidé, kteří hodně pracovali třeba s dobrovolníky, tak byli zvoleni a nyní vykonávají reálnou politickou práci v zastupitelstvech, v Brně dokonce, v radě. A samozřejmě ta práce s těmi členy a vlastně nabírání těch lidí do členské základny není tak dobrá, jak bychom si představovali. Je naším cílem zvýšit i třeba členskou základnu. A já myslím, že se nám to podaří, protože děláme řadu aktivit, kde ty lidi potkáváme a za nás kandidují nestraníci a tu podporu nám lidé vyjadřují i jinak, než tím, že se stávají členy Pirátské strany. A ten trend vlastně té v uvozovkách oblíbenosti je rostoucí. A to ze své zkušenosti můžu říct, protože se účastním celé republiky ve všech našich akcí a podobně. Svět teď je obří kauzou, únikem dat seznamu lidí, kteří si přes panamskou společnost Mossack Fonseca zakládali offshore společnosti v daňových rájích. Poslechněme si, co k tomu řekla Pavla Holcová z Českého centra pro investigativní žurnalistiku. Jde o jeden z největších úniků interních dokumentů právní firmy Mossack Fonseca, která zakládala firmy pro své klienty, vytvářela schémata v daňových rájích, prala pro ně peníze, proto je strašně důležité to prostudovat a podívat se na to, jak se to vlastně týká České republiky, protože jsou tam nesmírně důležitá data. Ten samotný fakt, že se to děje, že podnikatelé, politici unikají do daňových rájů, ten vás možná nezaskočil, nebo ano? No, já jsem rád tady za tenhle ten únik dat, že se potvrdilo vlastně to, co všichni víme.
že se toto děje a řada lidí už jen třeba z pohodlnosti, protože v České republice je velmi složitá daňová soustava, daňové zákony, to být někde v offshoreu nebo v zahraničí, vlastně jakoby podnikat v Čechách a peníze daní tam, tak využívá, nemusí to být zrovna za účelem krácení, placení daní. Takže já jsem rád, že se to vlastně stalo už z toho důvodu, že se ukáže, že je potřeba to nějakým způsobem řešit. Já jsem třeba zvědavý, protože Austrálie i třeba Island, kde kvůli tomu pravděpodobně spadne vláda, řekli, že teda to prošetří, protože tam jsou zajímaví lidé a u nás jsou to největší finančníci, majitelé Sparty nebo pan Kellner, a jakým způsobem se k tomu třeba postaví naše ministerstvo financí, které tvrdí, že peníze nejsou, protože podnikatelé krátí daně, chce zavádět různé elektronické evidence a průběžné DPH hlášení a tvrdí, že tady je ten problém, ale podle studií, které jsem měl možnost vidět z loňského roku, tak v těchto těch zemích nebo v daňových rájích mizí zhruba 140 miliard korun. Jo, kdyby se chtěli lidé představit, jaká to je částka, tak to je částka, kdyby jsme ji měli, tak hospodaří státní rozpočet v kladných cifrách, anebo to je rozpočet sociálních dávek pod ministerstvem práce a sociálních věcí na jeden rok. Takže děje se to. Otázkou je, jak k tomu budeme přistupovat. A také to není věc, kterou by měla rozhodnout Česká republika sama o sobě. Já si myslím, že to je evropský problém. Pokud se tohleto děje, tak ty lidé prostě budou migrovat a budou danit tam s těmi penězi, budou danit tam, kde je to pro ně nejvýhodnější. Co říkáte té formě, než se dostaneme dál, kterou se to dostalo na veřejnost? Vy říkáte, je to správně, je správně i ten způsob, kterým se podobné informace, podobné data dostávají. To, že soukromé firmě uniknou data jejich klientů, je samozřejmě průšvih a je to vina té firmy, že si ta data pořádně nezabezpečila. Mrzí mě, že se často ptáme, jak ta data unikla, a mnohdy to i třeba v případě NSA a pana Snowdena a WikiLeaks historicky, tak každý řeší, jako, jak se to mohlo stát, že ta data jsou unikla, namísto aby řešili ten samotný obsah těch dat. A já si myslím, že třeba tak u nás... Většinou se řeší právě obě ty roviny. Zajímá, já si myslím, že ten způsob, jakým se to dostane ven, pokud je to potom následně, řekněme, morálně omluvitelné, podaří se třeba odhalit nějaké praní špinavých peněz nebo skutečně nějaké nezákonné jednání, třeba o sledování občanů Evropské unie, tak je podstatné, že se to stalo, a myslím si, že to je určitě pro pachatele, opět říkám v uvozovkách, polehčující okolnost. To znamená, podle vás je to společensky přínosné v takové to podobě? Podle mě to je společensky přínosné, a když jsme tady slyšeli v předchozí ukázce, jedná se zhruba o 250 tisíc Čechů konkrétních, já jsem zvědavý, jaká jména se tam ještě vyskytují, a možná se dovíme, že to je třeba i problém řady politiků, protože v Čechách nebyla vůle zrušit anonymní akcie a vůbec ty vlastnické struktury těch firm nejsou jasné, tak třeba uvidíme, která firma a tímhletím způsobem v Čechách hospodaří. Já doufám, že si potom třeba někteří politici šáhnou na nos a zjistí, že vlastně to, co i bychom třeba propagovali v rámci našich volebních kampaní, zrušení anonymních akcí či zákaz třeba vstupování firm, které nemají jasnou strukturu do státních zakázek, že je dobré opatření, ale ten fenomén pravděpodobně nevymítíme. Musí se změnit způsob zdanění v těch zemích, aby to pro ty podnikatele bylo buď příjemné, anebo prostě výhodné, tak aby danili v zemi, kde ty peníze vydělají. Poslechněme si, co k tomu řekl také ministr vnitra Milan Chovanec. Určitě je to informace o tom, že svět je stále více propojen a tajemství jsou stále méně tajemství, což v tomhle případě je bezesporu dobře, a já jsem požádal českou policii, aby se tou věcí zabývala, a předpokládám, že jenom česká policie, ale tajné služby, že se tím budou zabývat. Myslíte si, že spoléhat se na to, že uložená data někde na internetu v jakémkoliv virtuálním prostoru mají zůstávat tajemstvím, je zkrátka a dobře naivní? A co si myslíte, že si teda z toho může vzít česká strana jako taková? Tak já úplně nevím, jestli se nás ten únik dat jako takový týká. Mě poměrně pobavil pan Chovanec, který tady jako hovoří o internetu a v jiných kauzách třeba šíření informací na internetu. Naopak je třeba striktní, že by tam na tom internetu se neměli vyskytovat, nebo třeba nějaký názor by neměli být na internetu, měli by se mazat. Já si myslím, že to zabezpečení těch dat je otázka. Teď pojďme se bavit, co by si z toho měla Česká republika vzít, když se profesionální firmě, která pracuje s daty svých klientů a pravděpodobně pracuje i s bezpečnostními opatřeními, šifrováním, uložení těch dat,
ztratí nějaká data, tak ten stát by v nakládání s daty občanů v informační společnosti měl být ještě dvakrát víc pozorný a ne vlastně navrhovat taková řešení. Vy třeba to poslední, já se o to EET stále opírám. Když je to dostala odborná veřejnost ke konzultacím, tak zjistili, že to je bezpečnostně prostě průšvih i ohledně dat těch uživatelů toho systému. To je 1 000 000 podnikatelů v České republice. A takže tady bychom si měli brát inspiraci v tom, že to stává i profesionálům, kteří si platí vlastně firmy, které se starají o bezpečnost. Tady u nás se to trochu přehlíží a ta bezpečnost dat je až to poslední, co většinou v těch projektech i v těch zakázkách státní na řešení IT, co je zajímá a na čem se taky nejčastěji šetří peníze. Je to taková položka rozpočtu, aby se neřeklo nějaká bezpečnost. Už se to zmínil, v českém prostředí se na seznamy dostal třeba Daniel Křetinský nebo Petr Kellner. Oba podnikatelé vydali prohlášení, že zakládání těch firm nebylo účelové. Poslechněme si konec konců jejich prohlášení. Manželé Kellnerovi mají na britských Panenských ostrovech majetek a podnikatelské aktivity, převážně nemovitosti, pocházející z období, kdy tam dlouhodobě pobývali. Tento majetek je tedy logicky spravován společnostmi, které byly založeny a fungují na britských Panenských ostrovech. V této souvislosti se zmiňuje společnost Wonderful Yacht Holdings, jejímž vlastníkem Daniel Křetinský skutečně je. Tato společnost je registrována na britských Panenských ostrovech a jejím jediným účelem je vlastnictví katamaránu, který její původní vlastník prodával ne jako aktivum, ale právě spolu s touto společností. Jinými slovy, loď se mohla koupit pouze spolu s touto firmou. Oni obě skupiny zdůrazňují, že odvádějí v České republice obrovské daně. Zároveň by mě zajímalo, co si tedy myslíte o tom způsobu, kterým je to vysvětleno, ačkoliv neznáme další jiné skutečnosti. Je potřeba každého majitele firmy, který se třeba jaksi ocitne v daňovém ráji, podezírat nějaké účelovosti a podvodu? Tak záleží, teď jste použila dvě věci a ty roviny jsou vždycky důležité, je to třeba i v kauze Čapího hnízda. Je něco, co je možné takto udělat a je něco, co je třeba etické, jako a pak se můžeme bavit, že něco třeba nezákonné. Mně asi poměrně je to takové úsměvné zdůvodnění. Vy jste sama řekla, že tady spravují velké finanční skupiny, které tady podnikají, odvádí daně. To se určitě děje, mají tady nějaký zisk a pak evidentně dělají další aktivity, z kterých daně neodvádí, no, takže já si myslím, že to zdůvodnění je možná tak jako pro někoho, kdo chce vědět, co si o tom myslí, teď je to pánové, ale asi je irrelevantní k celkové té situaci, protože nějaký důvod si vždycky člověk najde, když ty daně optimalizuje, ať je to zaměstnával jsem tady 5 studentů celý rok, když jde o malé částky, anebo že mají katamarán a sídlí tam společnost a mají tam řadu nemovitostí. Mm. Takže nemyslím si, že pod podstatu té kauzy je to zdůvodnění jako relevantní. Mm. Vás napadá nějaký konkrétní návrh řešení, jak tohle to všechno změnit? Protože vy jste mluvil o tom, jakým způsobem by se mohly změnit daňové systémy v těch jednotlivých zemích. Zároveň také offshore společnosti mohou sloužit ke skrytí, zakrytí skutečného vlastníka. Už padají návrhy o tom, že by offshore společnosti vůbec neměly vznikat. Tohle to řešení by mělo být na úrovni asi Evropské unie jako celku. A já si myslím, že ten nejlepší krok je skutečně jako zjednodušení výběru daní a celkově snížení daňové zátěže v rámci těch zemí, odkud ty podnikatelé utíkají. Pakliže by tam byl ale ten důvod, například praní špinavých peněz? Tak dochází k výměně informací a dat mezi bankami a asi ze své pozice jsem jako nejsem ten adekvátní, kdo by to celé zhodnotil a nejsem vystudovaný ekonom. Pojďme se pobavit o tom, jak se rychle mění prostředí internetu nejen v souvislosti s tímto případem, ale s dalšími. Protože mě by zajímal váš názor na to, jak si myslíte, že silnou pozici mají takzvaní trolové, kteří mají i politické úkoly. Sledujete to? Tak ta definice toho internetového trola, on trol nemusí být ani internetový, tak pro diváky prostě je to člověk, který si dělá nějakou od velmi třeba vulgární po nějakou sofistikovaným způsobem legraci z někoho. Já jsem v rámci festivalu Jeden svět viděl film o jesmenech, kteří dokonce bojují třeba v environmentálních otázkách, takže pořádají falešné konference, kam zvou zástupce velkých korporací a podobně. Na tom internetu samozřejmě je ta hranice mezi tím vystřelím si a někoho vážně poškodím, jako ta škála je strašně široká. Já záměrně šířím nepravdivou informace. No ty nepravdivé informace se na tom internetu šíří, protože
že lidé jsou ochotní uvěřit jako řadě věcí a spíš si myslím, že to je problém, že ty lidé se nezastaví a nezamyslí se nad tím, co třeba i ta velmi kusá informace šířená pozitivně, třeba něco sdělují v sociálních sítích, tak si ji nezasadí do kontextu, čtou něco ještě za ní. Já si myslím, že lidé neumí pracovat s informacemi tak, jak by měli. Chybí informační gramotnost jako součást vzdělání a proto jsou ochotni často takzvaně skočit na špek nebo se i zabývat něčím, co není tak důležité, co třeba se jenom tváří jako nějaká informace, typicky český server, který jako je, vyhrál i teď nějaké ceny v rámci fundraisingu onlineového. Infobáden vyrábí prostě podle novinových pravidel články, které jsou jako velmi zábavné a lidé se vztekají, jak je to možné, že se něco takového stalo, že slepci musí platit za to, že z okna nevidí ještě unii stavitelů a podobně. Takže ta internetová legrace někdy může být ostrá a já si myslím, že to je spíš jako na každém, kdo tu informaci čte, aby se zamyslel a hlavně, aby se nerozčiloval, protože i třeba sociální sítě, tam ta nenávist je občas horší než pod článkem na třeba novinky.cz, kde ty diskuze jsou vyhlášené tím, že si tam nejen, že neberou ty diskutující servítky, ale skutečně se naštvávají a jsou na sebe zprostí. Já samozřejmě také mluvím o těch zprávách, které se tváří vážně a mají vypadat vážně. Naposledy se teď třeba nedávno objevila zpráva o tom, že Ukrajina odmítá asociační dohodu s Evropskou unií. Proti této propagandě, protože to není pravda, vznikají jakési protiváhy. Jak je podle vás silná? My tady vidíme příklad toho, kdy reagují zase opačné tábory a snaží se zastavit ty nepravdivé zprávy a jejich šíření. Tak pojďme se podívat, kde je skutečně ten problém. Řada věcí se děje za utajovaných jednáních za zavřenými dveřmi. A pokud selhává ta role a selhává ta role jak politiků informovat o svých krocích, tak i třeba média neinformují úplně správně nebo včas, tak samozřejmě zde je prostor pro to, aby se vytvářely různé pseudoinformace, hoaxy, i třeba aby bujela propaganda. A vemte si, když někdo dřív vymyslel drp někde na rohu, já nevím, slavný český film Tatínka Transformátora ti zabil drát a on běží, musí jít na tom kole, aby zjistil, že to není pravda, tak tady vznikne informace a velmi rychle se přes ty sociální sítě, protože těch informací není dostatek a ukrajinský konflikt byl toho případem, ty informace nepřicházely vlastně tak, jak by měly, tak se samozřejmě prostě proto, aby se vytvářely informace založené třeba na útržcích nebo i účelové informace. Jak to myslíte, že informace nepřicházely tak, jak měly, tak informovala o tom veškerá světová média? Lidé, kteří byli přímo na místě a reportéři, včetně tedy České televize. Já jsem veškeré informace, které byly na tom internetu, samozřejmě neviděl. Pracoval jsem s nějakou sadou informací. A člověk, který zkontroluje zdroje nebo zná média a jejich relevanci, tak se zorientuje poměrně jednoduše. I třeba ví, že nějaké médium je nakloněno jedné straně, proto k tomu článku třeba přistupuje kriticky. Laik, který ten konflikt sleduje jako divák, jako celosvětové dění a nemá zkušenost třeba s trvalým sledováním, já nevím, od CNN přes třeba nějaké relevantní lokální blogery, kteří o té situaci informovali, tak v podstatě uvěří tomu, co je v tu danou chvíli nejvíc slyšet, což bohužel může být i třeba nějaký zdroj, který vyloženě informuje nepravdivě nebo šíří nějaké dezinformace. Takže já si myslím, že jako, jak proti tomu bojovat, je otevřenost těch politiků a objektivnost těch médií a veřejný právní média nepodezřívám z nějaké masivní neobjektivitě, i když se to ozývá na sociálních sítích a třeba v době voleb jsou média často napadána i třeba někdy Pirátskou stranou, když nejsme spokojeni s nějakými vystoupeními a podobně, ale obecně ten člověk prostě se musí orientovat v tom světě a tak, aby ta média pochopila. A není to právě nekonečný zápas v době, kdy se to dostalo do evidentně politické úrovně bojů na internetu zejména? No taky politické strany využívají internet k řadě nekalým účelům a naopak ten boj zpátky od té společnosti, která se snaží ty informace ověřovat a rozkrývat, tak se jim naopak nelíbí a snaží se nějakým způsobem, ať třeba i zákonem, omezit tu svobodné šíření těch informací. Já si myslím, že bychom skutečně měli dbát na to vzdělání, učit lidi pracovat s těmi informacemi a tím se v podstatě jako omezí ta možnost toho člověka nějakým způsobem manipulovat nebo ho informovat. A co třeba role jiných hráčů, skupina Anonymous, která nedávno vyhlásila válku Islámskému státu? Mohou být účinné podobné akce? Tak já si myslím, že pokud
Pokud jsou to války informační a nedochází k nějakému střetu, tak vlastně každá takováhle dynamika té sítě je žádoucí. Samozřejmě to hnutí Anonymous to není žádná jako jednotka, kterou si často lidé představí, že to nějaká skupina lidí v masce, a která sedí za počítačem. Jsou to prostě lidé po celém světě, kteří nějakým způsobem žijí na síti. A v rámci třeba jenom blokování přístupů třeba na nějakou stránku, tak se tyhle ty aktivity můžete účastnit vy z vašeho, dokonce snad z vašeho telefonu, že se připojíte do té sítě těch, kteří všichni tu stránku chtějí navštívit a tím ji schodí. Takže tu relevanci těch zpráv je vždycky třeba brát s nějakým zase nadhledem, podívat se na konkrétní aktivity, co se děje. A i třeba často z té strany těch Anonymous, což může být kdokoliv, můžeme vidět i ten trolling, o kterém vy hovoříte, což je právě jedna ze zbraní. A já si myslím, že dokud si ty lidi jako dokážou udělat z vážných problémů legraci a ještě ten problém zviditelnit, tak je to taky dobře. Kvůli obavám z terorismu, což není rozhodně v úrovni jakékoliv legrace, se množí úvahy o přísnější kontrole na internetu. Co si o tom myslíte? Já jsem tady to téma dneska hodně řešil, protože některé otázky jsem věděl dopředu. Volá se po nějaké cenzuře. Okruhy. Aby to nevyznělo tak, že okruhy. Znáte naše otázky dopředu. To nezná nikdo, ani Anonymous. Tak věděl jsem ty okruhy a zrovna jsme tohleto řešili a koukali jsme se třeba na statistiky v souvislosti s teroristickými útoky a na jednotlivá vyjádření zemí, kde se tyto útoky odehrály. A ve většině případů, a nechci teď jmenovat konkrétní, ale může si to divák třeba najít na internetu, ta policie nakonec říkala, že to nebyly neznámé osoby, které by musela lovit v síti díky nějakému plošnému sledování. Že to byly osoby, které už měla v hledáčku, třeba byly předáni policií při cestě do Sýrie, nebo byly vyslýcháni. Dokonce na jednoho... Myslíte si, že to je zbytečné, nadbytečné? Na druhou stranu... Na tak, základě čeho ty policie, informace měli? Možná sledovali policie, jejich pohyb na internetové sítě. To no přece ale, nevíme. Jednalo se tam zrovna ty příklady, kde jsem říkal, tak jedno byl mezinárodní zatýkač, druhý bylo při vycestování do Sýrie a ta pasová kontrola na hranicích funguje a podobně. Takže věc je ta, že ta policie má o těch lidech už v současné době poměrně hodně informací a i zástupci belgické policie říkali, že problém není v tom, že by neměli informace, ale jsou to problémy kapacitní a rozpočtové, že nestačí pracovat s tolika potenciálními hrozbami. Samozřejmě to, že vy si nazbíráte obrovské množství informací o lidích, tak tu pravděpodobnost, že objevíte víc těch potenciálně nebezpečných lidí nebo situací, tak se zvýší, ale s kapacitou toho, jakým s tím můžete pracovat, to nemá nic dočinění. Takže já si myslím, že cesta k boji proti terorismu rozhodně není plošné sledování pohybu lidí na sítích či rozklíčovávání nějakých komunikačních systémů, jako teď se žádá vlastně firma Apple a firma Google, aby vydala ty šifrovací algoritmy pro to, aby mohly být ty hovory třeba odposlouchávány a ta komunikace. Tak tudy cesta rozhodně nevede, protože jedna ze svobod běžného člověka je svoboda, právo mít tajemství. Ale to, že to je prostředí, které by se mělo kontrolovat, alespoň u osob, které jsou, dejme tomu, podezřelé z toho, že by se mohli účastnit podobných teroristických operací. Si myslíte, že je správně nebo ne? Protože jak jinak udržet krok s těmi, kteří se na tom internetu organizují Ten krok s nimi, s těmi skutečnými prostě troublemakery, teroristy, tím stejně nevyřešíte, protože oni jsou vždycky o krok před tou policií a skutečně tím plošným sledováním na tom trpí jenom ty občané, ty běžní uživatelé, a to je 90% lidí dnes používá internet běžně denně k cestování, k práci jako pracovní nástroj a ty s tím jako dohromady nemají nic společného a v podstatě ty cesty té domluvy nějakých aktivit, i třeba neteroristických, ale třeba finančních podvodů a podobně, tak ty rozhodně neprobíhají přes nějaké čety na síti, ale můžou sedět prakticky kdekoliv. A tím, že vlastně začnete kontrolovat to prostranství, to, že jsou kamery na parkovištích, nezamezí krádeži aut a i statistiky hovoří, že vyskytování kamer na ulicích po delší době nemá vliv na celkovou kriminalitu. Takže to sledování nemá reálně smysl, nemá reálný efekt. Samozřejmě práce tajných služeb ta ten efekt přináší, ale třeba oni občané nevědí, protože ty služby jsou přeci tajné. Začíná se naplňovat uzavřená dohoda s Tureckem o vracení ilegálních migrantů. To je také téma tohoto týdne. Do Německa naopak míří lidé z Turecka, kteří nárok na azyl mají. Dáváte šanci některým z těchto opatření? Tak já si nemyslím, a my jsme s pirátskou stranou byli dost neprávem díky jednomu takovému výstupu paní Jilkové, kam jsem byl přizván do takového legračního pořadu,
tak jsme byli označeni za nějaké sluníčkáře. My jsme vydali poměrně komplexní stanovisko, asi pětistránkové, snad nejdelší z politických stran týkajících se problémů migrace a migrační krize. A tam, jsme, poukazovali, kde ty problémy vznikají a skutečně problémy vznikají v místě těch konfliktů. A pokud se nevyřeší prapůvod toho konfliktu a proč ty lidé utíkají, protože okolní státy jsou přeledněné záchytné kempy, mají 500 tisíc lidí, tak ty uprchlíci budou proudit dál do Evropy. Dobře, promiňte, ale teď jsme v situaci, kdy ty uprchlíky máme na území Evropy. Když se ptám na tuto konkrétní věc, jsou i politici a organizace, které s tím nesouhlasí, proto se ptám na váš názor. Rozhodně by se měl zefektivnit příjem těch uprchlíků, aby prostě nedocházelo k tomu, že anonymní masy lidí přecházejí hranice, vznikaly ty checkpointy. Ten nával asi zpracovatelný, respektive zaevidovatelný je. A já si myslím, že ta migrační politika těch zemí jako taková azylová je tak tvrdá, že ti uprchlíci skutečně, kteří hledají tu pomoc v nouzi, kdy ta jejich země je v ohrožení, tak není jejich cílem zde zůstávat, ale v případě, že ten konflikt, který se tam táhne, ale už jako desetiletí vyřeší, tak ta touha vrátit se zpátky do vlasti je podle mě klíčová. Takže skutečně bych rozlišoval ty lidi, jako, kteří prchají a často se i v médiích míchá prostě imigrant, ekonomický imigrant, uprchlík. My se tady bavíme o uprchlících z oblasti válečného konfliktu a to, že se s nimi svezou další lidé, kteří třeba neřeší ten konkrétní problém, to je prostě to riziko. Začínali jsme volbami, pojďme volbami i skončit. Myslíte si, že toto téma ovládne i krajské volby a chytí se ho i Piráti nebo ne? Co si myslíte, že nás čeká v této kampani? Tak já mám z toho strach, ale doufám, že to dlouho těm stranám, které vznikají vyloženě postavené na protiislámské retorice, nevydrží. Pro mě je důležité, aby se nám podařilo občanům sdělit, že krajské volby nejsou referendum proti vládě, nejsou otázka migrační krize, v které se řeší specifická témata a s těmi my budeme do voleb přicházet. Říká předseda Pirátské strany Ivan Bartoš, který přišel do dnešního interview. Vám za to děkuji a nashledanou. Děkuji, nashledanou.